Američané měli obrovský problém z hlediska financování a podpoře vlastně té syrské opozice. Byla svobodná syrská armáda. Ano, svobodná syrská armáda samozřejmě byla. Jenomže tito lidé byli mnohdy velmi liberálního smýšlení a nebyli to opravdu skuteční bojovníci. Byli tam samozřejmě ti, kteří zběhli ze Asadovy armády, ale ani oni nebyli příliš kovaní bojovníci, aby byli odhodlaní, takže vlastně spoustu lidí, kteří byli vycvičeni, vyzbrojeni Američany, pak vlastně paradoxně přechází na stranu Islámského státu, samozřejmě se zbraněmi a se všemi potřebami. A v tomto smyslu vlastně ta americká činnost je pak velmi problematická, protože spoustu výzbroje se pak dostává do nepovolaných rukou. Takže to je zase takový ten problém, že vlastně ta islamistická opozice v podstatě převálcovala tu liberální prozápadní opozici svobodné syrské armády a v tom takovém tom vnitroopozičním boji vlastně se ukázali jako daleko silnější, dravější, odhodlanější a samozřejmě také úspěšnější. Takže v tomto smyslu jednoznačně oni měli nejlepší výsledky a největší úspěch v boji proti Asadově armádě. A ještě jeden problém tam samozřejmě byl, že ta opozice byla absolutně nejednotná. Každý si tam chtěl zase vytvářet ten svůj nějaký malinký celek, kterým chtěl vládnout. A samozřejmě zase tam chyběl nějaký rozhodný vůdce, který by to celé zastřešil. Takže to byl ten největší problém té syrské opozice, absolutní roztříštěnost. A de facto, kdo byl jednotný a kdo měl tu sílu, tak to byl Islámský stát pod velením Bagdádiho. Prostě opravdu síla Islámského státu zase na tom vůdcovském principu a na základě naprosté ideologické jasnosti a pevnosti, zatímco ti ostatní byli rozhádaní, byli znesvářeni a neměli tu odhodlání k boji na takové výši jako bojovníci Islámského státu. Dalším samozřejmě faktorem je jakoby dlouhodobost toho konfliktu. Samozřejmě ta země je totálně vyčerpána. To zasahování těch zemí z toho zahraničí je tam samozřejmě taky obrovská. To znamená opravdu proxy válka se vším všudy. Ono to v mnohem připomíná třeba španělskou občanskou válku před druhou světovou válkou, kdy vlastně se zbouřil generál Franco, jeho fašisté, jeho stoupenci, kde taky vlastně ti stoupenci byli velmi různorodí. Nicméně ten Franco stělesňoval takový ten vůdcovský princip a v podstatě sjednotil tu opozici. Zatímco ti republikáni byli velmi roztříštěni, protože tam byli jak liberálové, tak tam byli samozřejmě komunisté, anarchisté, trockisté, to tam všechno bylo. Ale nikdo neměl takovou tu vůdcovskou sílu a ty frakce někdy bojovaly sami mezi sebou. To se tam dělo. Takže tady jako kdyby se to trochu otočilo. Na jedné straně je jasný vůdce a to je Bašar Asad, ten je jasný ten vůdce. Na té druhé straně vlastně ten jednoznačný vůdce není a paradoxně v tom vůdcovském principu jsou pak tam, spíše tam vnímán ten Islámský stát Bagdádiho. Takže tady vidíme ty paralely s tou španělskou občanskou válkou a ty paralely jsou samozřejmě zase z hlediska jednoznačného také v tom, že vlastně je to proxy válka, to znamená, jsou tam ty zasahování z samozřejmě těch mocností a ty tam zasahují do toho velice výrazně. Co se týče třeba uznání samozřejmě té opozice, tak vidíme ty barvy modré, tak to jsou zase ti, co uznali tu opozici, tam také vidíme, že jsou to státy západní, jsou to ty islámské státy, které vlastně se de facto spojily v té jednotné koalici proti tomu sekulárnímu režimu Bašara Asada. Jo? Takže tam vidíme zcela jednoznačně tu dělící čáru, jak je. Samozřejmě jakási dohoda o té Sýrii, samozřejmě těch jednání už bylo podniknuto celá řada, zejména v Ženevě, to je jednání, kde je snaha vyřešit ten konflikt. Nicméně ty jednání jsou velice neúspěšná. Samozřejmě se řeší otázku uprchlíků, lidských práv a tak dále, ale ti uprchlíci, to je především problémy těch sousedních arabských zemí, protože samozřejmě oni prchají do Libanonu, prchají do Jordánska, ale oni prchají samozřejmě i do Turecka v masovém měřítku, ale rozhodně neprchají do Saúdské Arábie, která nikoho nepřijímá, prostě Saúdská Arábie nikoho nebere. Oni pouze vyprázdnili svá vězení a z těch vězňů udělali ty nejextrémnější salafisty, to samozřejmě pravdou.
nicméně uprchlíky z té syrské občanské války Saudové nepřijímají. To neřeší. To má řešit zase mají řešit sousední země a zejména Evropská unie. Takže na tom je to jednoznačně postaveno. No a samozřejmě ta koalice, která tam stojí, tak se snaží i, řekněme, takovou tu humanitární pomoc, takže Američané samozřejmě pomáhají nejenom v Iráku, ale pomáhají i v Sýrii humanitárně. Nicméně to množství syrských mrtvých neustále roste. To znamená, takový ten rozsah bojů je stále vyšší a vyšší. Jsou velice urputné boje v současné době v Alepu. Tam samozřejmě ti civilisté jsou obklíčeni a trpí, opravdu trpí, protože mají nedostatek samozřejmě potravin, samozřejmě zdravotnický personál tam není schopen nějak zasahovat, takže nemají samozřejmě medikamenty, nemají prostě potřebné věci k tomu, aby se zachránili. No a pak výsledek je takový, že tam masově umírají, takže ty ztráty tam jdou opravdu pak už do 100 000 celkově v tém rámci té syrské občanské války, tak jak už jsem ty počty zdůrazňoval. To rozdělení té Sýrie je také zřejmé. Sýrie samozřejmě to rozdělení je taky naprosto zřejmé. Tam vidíme, že samozřejmě tam zasahují ty jednotlivé enklávy, skupiny, to, co ukořistili ty jednotlivé opoziční skupiny, to, co ovládá vládní moc, a je z toho zcela zřejmé, že ta parcelace Sýrie je více než pravděpodobná. To znamená, to, co se stalo v Iráku, se zřejmě stane i v Sýrii, taky může být rozdělena na pravděpodobně 3 části. Je zřejmé, že to Turecko se tam snaží získat určité území na severu Sýrie. Tam také je pravdou to, že z Alepa odvezli spoustu strojních zařízení, to se všechno odvezlo do Turecka, takže taková ta válečná kořist z hlediska toho, že když podporovali ty opoziční síly Turci, tak samozřejmě si v to nechali jakoby zaplatit v naturálích, ať už teda tou ropou nebo tím strojním zařízením. A samozřejmě ta parcelace nebo balkanizace Blízkého východu tak může dále pokračovat a je to cesta zase té somalizace, tak jak jsem o tom hovořil, tak znamená, nebudeme mít jenom Somálsko jako Somálsko, budeme mít také Somálsko v Líbii, Somálsko v Sýrii, Somálsko v Iráku a tak dále bychom mohli, v Jemenu samozřejmě, a mohli bychom dále pokračovat. To zdravotnické zabezpečení je samozřejmě velice problematické, tam umřelo i spoustu příslušníků toho zdravotnického personálu a ty dohody jsou někdy velice laxní, velice špatně dodržované, takže i z tohoto hlediska je ta situace velice obtížná. Nicméně ta jednání samozřejmě stále pokračují. Vždycky je ta alfa omega, jak se dohodnou Spojené státy americké a Rusko. To je, myslím, že klíčové z hlediska toho dalšího vývoje tohoto vleklého konfliktu, tak jak se dále rozvíjí. Tady vidíte jednoznačně ten rozsah území, který je ještě více problematické z hlediska kurdského obyvatelstva. Kurdský problém, on je starý, samozřejmě historicky starý. Kdysi byla Osmanská říše, tím pádem ten problém byl jaksi umrtven. Nicméně po pádu Osmanské říše se okamžitě začalo hovořit, že by se měl vytvořit kurdský stát. Jenomže tam bylo to nebezpečí na úkor koho? Na úkor Turků, na úkor Iráčanů, Syřanů, Iránců. Jo, prostě bylo to samozřejmě problém z hlediska toho, že nikdo se nechtěl vzdát svého území a všichni chtěli, aby ti Kurdové byli součástí jejich státu, aby nevznikl žádný nezávislý Kurdistán. Ale v současné době jsem přesvědčen o tom, že Kurdové nebyli nikdy historicky blíže tomu, aby ten Kurdistán vznikl. A je to tak dáno tím, že Kurdové jsou podporováni například Izraelem, to je opravdu letitá pomoc, to vždycky dostávali. Pomoc je tam dneska i ze strany Spojených států, pochopitelně. Dokonce Rusko se na to dívá velice příznivě. Takže vlastně oni tu přízeň těch velmocí do značné míry mají. Samozřejmě, kdo by si to přál úplně nejméně, jsou ty státy, ze kterých by ten Kurdistán měl být vytvořen. Takže nešťastný by byl určitě Asad, nešťastná by byla vláda v Bagdádu a samozřejmě úplně nejnešťastnější by byl současný turecký prezident Erdogan, který si naopak myslí, že ten kurdský problém je schopen vojensky vyřešit jednou provždy. To znamená použitím vojenských jednotek
by chtěl vyřešit tento problém velice radikálním způsobem a od roku asi 1982 zahynulo už asi 40 000 lidí v důsledku bojových operací turecké armády proti Kurdům. Takže vidíme, že je to zase už dlouhodobý konflikt, který se vleče a není stále vyřešen. Naopak v současné době eskaluje. A eskaluje proto, že část vlastně syrského území už je pod kontrolou právě Kurdů, to znamená ten syrský Kurdistán. Irácký Kurdistán už je taky pod kontrolou Kurdů, protože si tam de facto dělají už dlouhodobě, co chtějí. Je to v podstatě nezávislý stát, i když nebyl vyhlášen. No a samozřejmě otázka času, kdy se přihodí to, že i na území Turecka si Kurdové vyhlásí svoji vlastní nezávislost. Takže v tom případě by došlo k propojení těchto území a mohl by tak vzniknout nezávislý Kurdistán, což je pochopitelně noční můra pro ty země, kterých bych se to týkalo, protože by přišli o část svého území. A samozřejmě by to byl precedens pro další balkanizaci, parcelaci, somalizaci. Jo? Takže já myslím, že to je v podstatě je na tahu Turecko, protože Turecko se dostane do situace, kdy ono samo bude ohroženo tím, co působí druhým. To znamená, Turci se snaží destabilizovat Sýrii, ale jenom otázka času, kdy jejich vlastní země bude destabilizována, protože ta destabilizace vlastně působí obou straně, to znamená i na tu zemi, která se snaží destabilizovat. Pešmerga, to je vlastně ta kurdská milice. Samozřejmě v Turecku operují ta strana pracujících PKK, kde vlastně oni se snaží provádět spoustu teroristických útoků proti tureckému státu, proti tureckým ozbrojeným silám a jsou mnohdy úspěšní. Takže samozřejmě oni vzpomínají na tu slavnou minulost, na to, že Saladin byl velký vojevůdce v minulosti proti křižákům a že vlastně Kurdové by opět mohli být těmi velkými válečníky, kteří si vybojují svůj vlastní nezávislý stát. Samozřejmě jsou to takový divocí válečníci, jsou to horalé, takže to mají v naturelu. A určitě nejvíce nešťastným by byl Atatürk, kdyby samozřejmě žil, obracel by se v hrobě, kdyby zjistil, jaké stavu je současné Turecko, kam se to řítí pod vedením prezidenta Erdogana a samozřejmě, že hrozí parcelace toho tureckého státu, který tak pracně zachraňoval v době po první světové válce, kdy hrozilo, že celé Turecko bude zničeno, Anatolie bude rozparcelována mezi jeho nepřátele a to Turecko jako stát de facto zanikne. Jiné štěstí Turci měli, že měli v čele právě takovou osobnost, jako byl Atatürk, protože Atatürk zachránil Turky, zachránil moderní Turecko, nebo spíš ho vytvořil. On vytvořil moderní Turecko, on vlastně se rozloučil s tou osmanskou tradicí a vytvořil moderní Turecko. Zatímco Erdogan se snaží to moderní Turecko zničit, vytvořit jakoby tu neoosmanskou říši, ale ve své podstatě jde na cestě nikam, protože jeho cesta může vést k tomu, že to stávající Turecko bude parcelováno, rozdrobeno, balkanizováno a nakonec somalizováno. Takže tohle všechno se může Turkům stát, protože ten kurdský problém je velmi závažný, dlouhodobý a neřešený, protože zatím nikdo nebyl schopen tento problém vyřešit. A současné boje v Sýrii tím, že turecká armáda proniká do toho severního cípu Sýrie, že se snaží vojensky angažovat do této oblasti, tak ještě více přilévá oleje do ohně a ještě více může eskalovat celá ta situace v této oblasti. Takže je to velmi nebezpečná hra, s kterou hraje tento bývalý premiér a současný prezident tureckého státu, který je vlastně na cestě k totální likvidaci odkazu otce zakladatele Atatürka.